Nebo co? A teď jsme tam těm slíbili, že to... Na ty se vykašli, pojď. Už je kocor v troubě, co? Aspoň drž hubu klín. Co, vole, ty už si tam někde leštějí fandáty, vole, s nima. Drž hubu ti říkám, ty vole. Vydržel hubu, vole. Vydržel hubu, ty vole. Peně. Tak pomáhaj. Ale opravdu. Tak ty mají na teď, jo.